Ahoj, já jsem Mary z Klubovny. My se nacházíme v útulných prostorách kavárny Gold Francing, který tímhle s tím děkujeme za poskytnutí prostoru. A naproti mě už tady sedí Martin Čels a Filip Černý, moderátoři hitparady neobjevených na Radio Wave. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Čau. Na úvod mohli byste nám Starter nějak stručně slovy představit, co to vlastně je? Starter je hitparáda, soutěž, která probíhá na Waveu mnohem díl, než my tam jsme dohromady, podle mě. Od roku 2008. 2008 je ten počáteční rok, tehdy to moderovali úplně jiní lidi, my jsme to přebírali zhruba v moment, kdy to opouštěli Kuba Kajfoš a Jonáš Zbořil, což byla taková jako dlouho zalitá dvojice, která Starter moderovala, ale to gro vlastně té soutěže zůstává pořád stejný, jenom se třeba trošku mění ty výhry, to soutěžení třeba malinko, ale ve zkratce jde o soutěž, do které se může přihlásit úplně kdokoliv. Je jedno, jestli má kapelu, nebo je to producent, nebo zpěvačka třeba solová. A sbírají se hlasy od posluchačů a posluchaček. A když tam člověk vydrží dostatečně dlouho a ta jeho písnička se zalíbí, tak krom nějakého hodnocení, jako od moderátorů a od naší poroty, se může dočkat i hodnotných cen. A myslím si, že to nejhodnotnější, krom nějaký finanční podpory, je potom, že posíláme ty lidi na festivaly. No, zmínili jste teda, že se jedná o soutěž a co všechno vlastně člověk, co vyhraje Starter, může vyhrát, kromě teda toho, že může na festivaly a tak. Co všechno je takový ten balíček toho, když vyhraješ Starter jako kapela nebo interpret? Jsou to vlastně peníze na videosingle, na klip a na hrání singlu v nějakém studiu dle výběru umělce, ale jak už zmiňoval Filip, tou hlavní výhrou jsou ty sloty na těch festivalech. Máme tam Colors of Ostrava, Rock for People, Kamenici a nebo třeba Stage 17. listopadu na Národní třídě. A kromě našeho věčného přátelství je to ještě mediální podpora Českého rozhlasu a celkově support té kapely Radio Wave Sessiona, pozvání do Radio Wave na rozhovor. Je tam hodně cen a ty kapely mají reálně celkem busy schedule po tom, co to vyhrajou. No tak super. Tak dejme tomu, že teď koncem vydala nějakou úplně super písničku a chtěla bych se do Starteru přihlásit. Jaký jsou kritéria pro to, abych se přihlásit mohla a jak soutěžení vlastně probíhá? To jediný kritérium ve Starteru je to, že musíš být aspoň z většiny český projekt a ideálně bys neměla být úplně už jako zavedený a zkušený projekt na té scéně, což je samozřejmě velmi individuální. My to pak posuzujeme s Filipem, ale řekněme, že jako 99% projektů, co nám přijde, tak reálně má šanci se tam dostat a můžou projít tím prvotním výběrem. Chceš tomu něco dodat, Filipa? Asi jenom, že pořád se musíme držet nějakých mantinelů, protože vysíláme v rámci Českého rozhlasu na Waveu, takže nějaký jako nenávistný texty, explicitní texty, to je něco, co tam nepatří. Čímž by se jakoby mohlo zdát, že automaticky eliminujeme rap, ale myslím si, že třeba ten uplynulý ročník a i ten předchozí jako ukazuje, že jde dělat rap, který je veřejnoprávní a když tam je toho pomálu, tak my to jsme schopní vyklírovat a vlastně žánrově si myslím, že se meze nekladou a ani věkově, protože jsme tam opravdu měli jako od 13letý zpěvačky po 50letýho, já teda nevím, kolik bylo panu Jungovi, ale myslím si, že mu mohlo být tak jako mezi 40 a 50 rokama a byl to Kamionák, nebo stále je. Filharmonik a Kamionák. No a na co při výběru finalistů nejvíc přihlížíte? Jako předpokládám, že asi hodně řešíte to, jak je schopná kapela obstát naživo, vzhledem k tomu, že potom ji teda vysíláte na festivaly, ale co jinak? Oni tam probíhají 2 kola nějakého výběru, to první kolo je čistě z e-mailové schránky, my nenasazujeme všechno, co nám přijde, ten převis je třeba 1:5, bych řekl, těch tracků, co nám dorazí a u toho prvotního výběru je to jenom o tom, jak se nám líbí ten track a nezáleží tam na vůbec ničem jiným. Což je nejkrásnější, protože prostě stačí udělat dobrou písničku a opravdu jako neřešíme to, jaký má ten člověk socials, jestli vůbec hraje live nebo ne. No a u toho výběru do té finálové trojce, tak tam už je přesně to kritérium, jestli toho člověka můžeme poslat třeba na ty Colors nebo na Rock for People, takže je tam tenhle předpoklad. Na druhou stranu, pokud má ten projekt ambici fungovat dlouhodobě, tak musí být schopný fungovat live a proto si myslím, že je to naprosto jako oprávněný tohle kritérium do finále. No,
Tak kromě vás ve starteru figurují i porotci a jak jste zmínili zároveň i hlasují lidi, tak na kom je to finální rozhodnutí, kdo vlastně vybírá tu finální trojici, kdo vybírá vítěze starteru? Tam jsou zase asi ty dvě fáze, tak přihlásit se může, jak už jsme se dozvěděli, téměř kdokoliv. To, jestli ten song bude vybraný nebo ne do toho daného týdne hitparády, tak o tom rozhodujeme teda my dva s Martinem, ale to, jestli si ten song udrží, to už potom jako rozhoduje veřejnost. Takže wave.cz/starter je to místo, kde se sbírají hlasy. Po vzoru třeba těch loňských vítězů nebo toho uplynulého ročníku Curtains Please vidíme, že se dají sbírat jako různýma způsobama. Ty kluci proto fakt udělali úplně všechno. Dle vlastních slov si zašpenili ruce, jako nikdy dřív. A na základě těch hlasů se potom ke konci ročníku, když už se jako blížíme k tomu finále, tak vznikne top 20. Takže dá se říct, že jako lidi rozhodnou o tom, kdo je v top 20, ale potom ta finálová trojice, to už je zase nejenom výběr mě a Martina, ale je to výběr té celkové poroty, která je povětšinou 3členná, takže těch 5 lidí dohromady potom vybere top 3. Docela často se o tom hádáme, bývají tam jako rozdílný názory na to. Někdo měl třeba favority, který se ani do té top 20 nedostali, takže hodně to stojí na těch hlasech lidí, ale potom je to nějaká jako celková diskuze. A musí to být jenom z té nejhlasovanější top 20? To je to pravidlo, no. Jo. Furt to vnímáme tak, že to je soutěž, je to hitparáda a získat nějakým způsobem momentum na těch sociálních sítích a umět si vlastně jakoby žádat o ty hlasy a vyprosit si je disciplína, která si myslíme, že je potom uplatnitelná i do jako budoucna v rámci té kariéry, protože podobným způsobem potom ty kapely nebo interpreti musí tak trochu prosit lidi, aby přišli na jejich koncerty, musí prodat lístky a propagovat se je prostě důležitá věc. Takže na základě těch kampaní, jak sbírat hlasy, my i jako jsme schopní monitorovat, jakou má třeba ta kapela fanouškovskou základnu. A i to je samozřejmě nejenom na těch festivalech potom důležitý. A kolik tracků vám takhle průběžně v jedné sezóně přijde a přišlo vám letos v porovnání s minulými ročníky víc, anebo naopak míň? Myslím si, že to je celkem stejně napříč těma ročníkama, ale to množství tracků, řekl bych, že je to kolem 250 až 300 tracků za ten ročník, ze kterých vybereme takovejch jako 50 soutěžních, něco takového v každém tom ročníku. Ono jako bohužel v poslední době chodí i hodně AI hudby, což my ze svý pozice vůbec nechceme nasazovat a nechceme tomu dávat ani prostor. Ale jinak jako chodí obrovské množství skvělých písniček a spíš se nám děje to, že se nemůžeme rozhodnout, co nasadit, co nenasadit. Takže určitě, když někdo pošle tracky a nenasadíme to, tak nemusí zoufat. Neznamená to, že neudělal dostatečně dobrý track, jenom je tam obrovský přetlak. A možná ty se ptala ještě na nějaký ty nejsuší období a měsíce, tak většinou jako na přelomu roku, ten leden, únor, tak máme nejméně tracků, nejméně z čeho vybírat. To je možná secret tip. Když se budete chtít dostat do startéru, tak starter@rozhlas.cz a ideálně na začátku ledna. Obecně kvalita tracků v dnešní době strašně stoupá a vlastně člověk je schopný udělat si písničku z pokojíčku a má to úplně úžasnou kvalitu. A jak moc právě náročný vybrat, který písničky nasadíte a jestli máte někdy právě krizový období, kdy třeba nasadíte něco, s čím moc nerezonujete? Co byste normálně nenasadili? Já myslím, že to je někdy skoro i potřeba, jako tam nasadit něco, čím si nejsme tak úplně jistý, aby nám potom ty lidi jako dali vědět, že třeba jsme se mýlili, jo, v tom úsudku. Trošku je tam nějaká i strategie v rámci toho nasazování, minimálně třeba když ten ročník startuje, protože jsme měli z minulosti s Martinem zkušenosti, že když uděláme na začátku moc silnou tu sedmičku, tak pak prostě jako nemůžeme usínat, pláčeme doma, protože všichni ty naši jakoby favoriti vypadli, že to je neúprosný, každý ten týden alespoň ty 2 tracky prostě jdou ven, jdou z kola pryč. Takže je potřeba to i proložit nějakýma věcma, který třeba nejsou až tak blízko našemu srdci, ale můžou být blízko právě jako srdce jiných, těch, kteří hlasujou. A jinak si myslím, že úplně stačí, aby to rezonovalo jako s jedním z nás a pak se nějak tak přesvědčujeme navzájem. Ne, je to velký souboj, jako ty neděle večer jsou vážný vždycky v tom společném chatu. Martin je mistr tabulek a má takovou tabulku, která má jako barevné kategorie. Jde to od nějakého nadšení, jako od zelené barvy až po
vyloženě znechucení. To má jako potom červenou barvu ty tracky. To samozřejmě nikdy nesmíme odkrýt, jako který tracky dostali červenou. A moc jich není, nemusíte se bát. Jako. A v té tabulce to velmi pečlivě prostě hodnotí a většinou k tomu dává ještě nějaký slovní ohodnocení. Takže to je velký tabulkář. Ne, já jsem rád, že si neprozradil to, jak se jmenují ty jednotlivý kategorie. No, zmínili jsme, že Starter letos slaví 18 a přestože vaše moderátorská činnost v pořadu sahá pro tebe 3 roky, pro Filipa teda 4, tak To nejde dělat. vaše propojení s pořadem sahá ještě mnohem dál, protože vy jste oba ve Starteru soutěžili a ty si dokonce s kapelou Good Times Only i jeden ročník vyhrál. Jak na to vzpomínáte a jak moc se za tu dobu vlastně pořád změnil? Já to možná předám Filipovi, protože on se svojí kapelou to reálně vyhrál. My jsme tam jenom byli nasazení a v podstatě jsme 5 týdnů slyšeli, že zníme jako Arctic Monkeys, takže je to tvoje. Mně vždycky, když přijdou jakoby otázky podobného typu, tak mně přijde, že jsem takový prostě jako chodící poutač na Starter, protože já nemám jako špatného slova, který bych řekl jako o té soutěži, hlavně kvůli tomu, že prostě mě to docela výrazně ovlivnilo život. Jo? Já jsem vlastně díky tomu, že jsme se s kapelou do té soutěže přihlásili, tak jsem se víc dozvěděl o Radio Wave jako stanici obecně. Předtím třeba nebyla úplně tak v mém zorném poli. A hlavně jsem díky tomu jako našel nějaký profesní směřování a tehdejší moderátor Kuba Kajfoš mě přizval do redakce potom. Nejdřív teda jako moderátora a později i jako hudebního redaktora. Takže mě to přineslo nejenom ty výhody jako pro naši kapelu, ze kterých těžíme do dneška, si myslím, a bylo díky tomu nějakým způsobem urychleno třeba jako to, že jsme se dostali do profesionálního nahrávacího studia. Hodily se i ty prachy, jako úplně upřímně. Dělat klipy je prostě drahý, být ve studiu je drahý a tohle to s tím výrazně pomohlo. Pomohlo to i s nějakým tím mediálním obrazem, který doposud ta kapela neměla. A já nakonec jako díky tomu mám práci, takže bych to doporučil úplně všem se přihlásit do Starteru. Výborná věc. Chceš tomu něco dodávat, nebo... Ne, to už nejde, to slyšeli jste reklamu na Starter, hitparádu neobjevených na rádiu, vy? No, jako hudebníci, co byste doporučili začínajícím interpretům nebo kapelám? Je nějaká rada, co byste si přáli, abyste dostali v moment, co jste na tom místě, kde jsou oni teďkom byli vy? To je naše otázka, no. Hele, to je strašně těžký a je to vlastně strašně individuální pro každého umělce. Já se jako s hodně začínajícíma umělcema potkávám i v rámci svojí další práce vlastně pro label jako A&R a řekl bych, že ten jeden společný jmenovatel je to, co se jako snažím vždycky předat, je, že spoustu umělců má ve 20 pocit, že už to jako nedali a že prostě nejsou slavní, že to nedokázali, že už to mají za sebou, že už je na všechno pozdě. A vlastně bych chtěl jenom tak nějak říct, že není kam spěchat a je důležitý z toho mít hlavně radost z té hudby pořád. Takže pokud ve 20 nejste obrovsky slavný a neturujete po celém světě, tak vůbec nevadí, je málo lidí, kterým se to takhle povedlo a take your time, no. To je asi to nějaký to pojítko, co cítím napříč jako mladejma umělcema teďka. To je hezký. No a něco, co musíš dodat, nebo? Možná jenom jedna věc, mě je vždycky líto, asi je to samozřejmě na každém, jo, ale mě je vždycky líto, když se dozvím o někom, že má strašně dobrý písničky v šuplíku, který prostě už je rozhodnutý, že nikdy nevydá. A jasně, je to přesně na tom umělci, na té umělkyni, jako jestli se rozhodne s tím jít ven, ale myslím si, že jako neschovávejte si ty bangry prostě, no. Když je máte, tak je pošlete. My to chcem slyšet. No, letošními finalisty tak byly vlastně Tadeusz Racety, Curtains Please a Taiga, který byli mimo jiný nominovaný na cenu Vinyla se svým debutovým albem. A můžete nám k ním něco říct obecně i třeba, proč jste si vybrali právě tohle trojici a něco k ním? Tak já začnu tím Tadeusem třeba. To je hrozně talentovaný mladý producent, který vlastně jako se nějak promítnul do toho ročníku hned z kraje, protože myslím, že jsme ho nasazovali hned v prvním týdnu, pokud se nemýlím.
A pro mě osobně to bylo jako velký zjevení, ten sound prostě odkazující na počátek 0. let, ta estetika, to, jak vypadaly jeho promofotky, to, že jsem se dozvěděl, že má venku už asi 3 alba prostě v momentě, kdy nám posílá věc, která zněla úplně perfektně, to, že mě baví jeho tracky jak v češtině, tak i v angličtině, takže jako Mat 213, teda jeden z letošních porodců říkal, že to byl jeho kůň celou tu dobu. Ona se trošku i podobá, jako to jejich žánrový směřování se trošku podobá u těch 2 umělců. A přestože teda nakonec Tadeusz Racety nevyhrál a měl v tom finále nejméně hlasů, tak si myslím, že o něm jako bezpečně ještě uslyšíme dost, protože je hrozně činnej, chce spolupracovat prostě s dalšíma jménama, je hrozně schopný producentsky a má v sobě strašně moc písniček, který podle mě jsou právě častokrát i v šuplíku, ale naštěstí on je ten, který je bude vydávat ven. No a hlavně myslím, že ještě vůbec neukázal všechno, protože je tak neuvěřitelně talentovaný, že myslím, že od něj můžeme čekat opravdu jako velký věci. A já na tebe možná navážu s druhou nevýherní kapelou, ať si necháme Curtains Please až nakonec, a navážu s Taige. To pro nás s Filipem bylo jedno z men, ze kterých jsme byli opravdu nadšený, že ho ve Startéru máme. Oni vydali velmi jako silnou debutovou desku Květiny nonstop, kterou právě byli i nominovaný na cenu Vinyla a nás úplně vystřelili ze sandálů svým hlavně jako live projevem, jaký mají, protože je to vlastně velmi zkušená kapela už, ale v rámci své autorské tvorby pořád velmi nová a nám bylo okamžitě jasný, že pokud by tahle kapela jela na kterýkoliv z těch letních velkých festivalů, tak tam rozhodně neudělá ostudu a je to nádherně jako velmi citlivě zpracovaná a jako velmi chytře udělaná kapela věc, která nadchne jak popovýho posluchače, tak i trošku náročnější alternativní publikum, což ostatně ukázaly ceny Vinyla. Myslím si, že i čísla, v rámci kterým se Taige celkem daří a myslím si, že vlastně Starter ani nepotřebujou v tenhle moment, ale jsme strašně rádi, že jsme je tam měli. No, a teď ty Curtains Please. No a pak teda Curtains Please, taky v něčem jako hodně zkušená kapela, ale co se týká těch spoluhráčů, ten pravý starter v té kapele je frontman Tumas, který je teda původem Litevec a je úplně neuvěřitelný, protože měl teprve jako druhou zkušenost na pódiu právě na Starter Showcaseu, který proběhl v Bike Jesus a jako už z toho jeho druhého živého vystoupení bylo strašně cítit, že je proto nějakým způsobem stvořený, že jako může být hvězda, nechali ho tam potom i samotnýho na písničku, kterou zpíval v litevštině. Myslím si, že úplně jako odzbrojující moment v rámci toho jejich setu a přestože jsme si tímhletím jménem do poslední chvíle nebyli zas tak úplně jistý, právě kvůli tomu, že mají venku 2 písničky, že měli teprve jeden koncert předtím, než jsme je zvolili do té finálové trojice, tak nás přesvědčili o opaku hned, co jsme je viděli naživo. No a hlavně tě doplním, my jsme si nebyli jistí kvůli tomu, že jsme je nikdy neviděli live. My vždycky zodpovědně s Filipem chodíme na co nejvíc men z té top 20 a u Curtains Please jsme si jednoduše nebyli jistí, protože měli první koncert 2 týdny před naším Starter Showcasem a ani jeden z nás s Filipem nemohl, ale jsem strašně šťastný, že jsme to rozhodnutí udělali a všem nám naprosto jako vytřeli zrak a pokud jste Curtains Please ještě neviděli live, což je dost pravděpodobný vzhledem k tomu, jak dlouho existujou a jak dlouho teprve hrajou live, tak si určitě dejte, protože to stojí za to a projev Tumase Grečiuse, zpěváka, je naprosto odzbrojující, jak říkal Filip. No, my už se pomalu, ale jistě blížíme na konec rozhovoru. A když už si teda teďkon to zmínil, tak kdy a kde všude si budeme moct letošní vítěze Startéru Curtains Please moc poslechnout naživo? Tak máme radost, že Curtains Please se objeví třeba na Budějovickém Majlesu, měli by se objevit v rámci programu taky na Colors of Ostrava v Dolních Vítkovicích a všichni ty nominovaní v finálové trojici, to znamená Taige, Tadeusz Racety a Curtains Please si zahrajou například na oslavách 17. listopadu na Radio Wave Stage vedle Národního divadla. Taige potom vystoupí na Rock for People, vystoupí na besedě u Big Beatu. Curtains Please mám pocit, že vzal do programu taky Povaleč. Tam bude hrát taky Tadeusz Racety, ale se svým druhým projektem, kapelním projektem Letmo.
Festival Kamenice v České Kamenici vlastně nabídne jak koncerty Curtains Please, tak i Taige, pardon. Tak já tohle to vystřihnem. Kamenice je festival, za který je tady Martin, tak to může doříct. A já jsem předtím skončil u toho 17. listopadu. A pak jsem řekl, že Taige budou hrát na Rokáči, což je pravda, a že budou hrát na Povalči. Pravda nebo lež? Ne, jako my jsme všeobecně nadšený, kolik těch festivalových slotů máme a jsme taky strašně šťastní, že festivaly sledujou dramaturgii startéru a neberou si nutně jenom toho vítěze, ale berou si i jména z té top 3 a občas i z top 20, což je pro nás jako úplně skvělý. A máme radost, že se nám to daří, ta spolupráce prohlubovat s více festivalama a reálně ty kapely můžou mít krásný léto, i když začínají, což by se jim, myslím, bez startéru jako povedlo jenom těžce. Já chci ještě zmínit, že jako ta motivace přihlásit se do startéru nemusí stát čistě jenom na tom, abyste se dostali do té top 3, protože třeba pro letošní ročník jsme přišli ještě s novinkou, že minimálně 2 lidi z té top 20 dostanou šanci bezplatně nahrávat v profesionálním studiu, konkrétně v Andel Soundu, takže už velmi brzy, teď v tuto chvíli už je vybráno na základě formuláře a velmi brzy oznámíme, kdo tuhletu šanci získal a vyplatí se tam být klidně i jenom proto, abyste nazbírali těch hlasů tak akorát, abyste byli v top 20, protože i díky tomu můžou přijít nějaký příležitosti. Chceš ještě něco k tomu? Ne, řekl jsi to skvěle, ale přihlašte se do startéru, starter@rozhlas.cz, stojí to za to. No, tak to by bylo z mojí strany všechno. Se mnou tady byli moderátoři Parady neobjevených startér na rádiu Wave, Martin Šolc a Filip Čern. A já vám děkuji moc za rozhovor, kluci. Děkujeme moc za pozvání.